Vážení a milí spoluobčané, naše země nevzkvétá. Demokracie je ten nejhorší způsob vlády, jaký si umím představit. Až na to, že neexistuje žádný lepší. Demokracie je vláda lidu. Prostřednictvím lidu a pro lid. Pojďme udělat Českou republiku velkou. Again. Ano, my můžeme. Ich bin ein Berliner. Do prdele, Žiželo, co to je za keci, když je to německy? To jsou citáty z internetu, chtěl jste, aby to znělo státnicky? Ty seš blbec! Co se tady budu přetvařovat? Lidi mě budou mít rádi takovýho, jaký jsem doopravdy. Co, Leňucho? Jde to, ta kamera? To je zapnutý pořád. Dobrý, pak to ustřihneme. Tak jedu. Úsměv? Čau lidi! Taky máte dojem, že dneska může kandidovat na prezidenta každej? Já teda jo. A proto jsem se rozhodl kandidovat taky. Jmenuji se Tonda Blaník a už léta se pohybuju v české politice. Takže z vlastní zkušenosti vím, že si rádi volíte za reprezentanty téhle země neotesance, hulváty a naprosto bezcharakterní prasata. Z toho důvodu si myslím, že jsem vhodný kandidát. Slibuju, že budu stejně sprostej k obyčejným lidem jako k vysokopostaveným osobám. Slibuju, že nebudu psát písňový texty a nebudu dělat žádný drahoty. Takže volte mě. Politiku totiž znám jak svý boty. A věřte mi, že v botách se vyznám. Já myslím, že dobrý, ne? Já myslím, že skvělý. Kafe? Kafe. Přestaň se tlemit, ty blbečku, a běž radši schánět podpisy. Máme málo času. Pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. Vy čuráci.